čaute, vítám vás u dnešního videa, intro. Aha, tohle je stream a já nemám intro. Jo, takže jo, pohoda. Jsem se bál, že tam něco nebude slyšet, ale jede to v pohodě. Tak, budeme hrát Zaklínače. Jo, ohraná hra, ale teda zkusíme to na prvním streamu, na testovacím. Tak že to pojede dobře. Dáme to od začátku a pojedeme když tak všechno na nejtěžší obtížnost. Takže jo. Ale nebudeme hrát novou hru plus, prostě to začneme úplně od začátku na pochod smrti. Jo, já to asi budu potřebovat zapnout, protože já už jsem to nehrál tak 2 roky, 3. Jo no, já si radši nechám asi zapnutou. A to nemám ani projeté, takže to můžeme dát vypnout. Dobré, no. Nejhorší jsou ti gulové vždycky na začátku na tu nejtěžší obtížnost. Aha, vlastně my budeme na Kaer Morhen nejdřív trénovat, dobré, tak to jsem se sekl. Okay. Aha. You know I don't find that amusing. No. It wasn't meant to amuse, but to prod you to hurry. It's midday already. You promised Ciri you'd train with her. Go before Vesemir bores her to death with those etchings. First heal. I don't speak English, sorry, but I don't know who are you? So, later then. We know each See you other? later. Oh, jo. No, první průchod ne. Já jsem projel na nejtěžší 2krát. Ne, jednou na nejtěžší. Všechny DLCčka. A tak no. Ale jinak to je druhý průchod základní hrou, no. Poprvé jsem to hrál na, tuším, druhou nejlehčí. Ale tak nechávám to hrát, protože spíše poprvé streamuju, takže chápeš. Jo, takže jak můžeme vidět, vítá nás hra. No, já tu výuku nechám taky zapnutou, protože jinak budeme hrát všechno na klávesnici a myši, takže bude občas slyšet cvakání a tak dále.
You're running out of juice. I know. You might bring me some more once you're done training. Já už máme jít dolů. OK. Jenom si zkouším. Old Witcher's fast asleep. Ciri's disappeared somewhere, of course. Guess she prefers practice to theory. What? Time to wake up, Master. These lessons so boring they put you to sleep too? Damn it. After taking notes on ghouls and owl ghouls, wanted to rest my eyes a bit. Making her slog through that brick? Jinak je No mě wonder she slyšet took v off. pohodě? Jestli tady ještě někdo je? Myslíte, někdo zůstal ještě na tom streamu? Not like the hogwash they print nowadays. She's tackling the pendulums, right? How many times do I have to tell her? Don't train alone. It only embeds your errors. Bring our young damsel to the lower courtyard. She wants to practice, she'll get to practice. Gotta admit, we've spoiled her. We've spoiled her. I've been saying it Já se from the musím start. postavit za Ciri Vesemira needs a prostě. firm hand. Teďka. Been saying that true. But you let her walk all over you just like the rest of Ale us na ní do. budu hodný. Pohoda. Fine. I suppose I'm partly to blame. But this has to end. Now. Killing monsters is not something to be taken lightly. Ciri must understand that if she's to become one of us. I'll see you below. Wrong. Now I see why you were so eager to practice. Strike. Oh, slow motion. Faced. Jak prostě člověk to hraje po 3 letech znova, tak to je úplně jiný zažitek. Wrong. Si vůbec Footwork. nepamatuju, že tam byly nějaké takovéhle záběry, nebo je to... Enough. že Get to- down. With a flip? What do you think? All right. Take off the blindfold. You've got work to do. Your reflexes are still slow. Maybe for a witcher. Think drowners or striggers will go easy on you because you haven't undergone the mutations? Though in your shoes, I'd fear Vesemir more than any strigger. Disobeying his instructions? Unwise. Well, yes, but that book was horribly dull. I know. And you know that's no excuse. I'm Ale na sorry. začátek streamu je to Won't asi ideální happen hra, again. protože těch dialogů je na začátku strašně moc. A tím pádem nemusím mluvit já, když tady někdo nepíše do chatu. Je pohoda. No a co po ní budu chtít, když dám omlouva, nestačí? Ona jako jenom tak šla trénovat právě, ale... Ona ní vytvrdí? Co? Já nevím. Tady to stejně moc neovlivní hru, ne? Tady ty rozhodnutí. Já tam dám to, a na ní budu Better hodný. not. Vesemir said if it does, he'll make you eat a bowl of slugs covered in salt. You! Exactly. So you'd best behave. Come on. We'll practice with the others down below. Shall we run the walls? Jo.
Já to potřebuju. Of Já si to course. potřebuju zopakovat. Is a Witcher school or an elven bathhouse? To the bottom. Maybe if you fall. No. No, já nemůžu, když ona tam je. A běhá se tu jak? Jo. What did I tell you jsem about udělal breathing? tak Through your mouth, in rhythm with your steps. Tak. Siri, cut it out. A já jako jedu, ale takovým výchazkovým tempem. A ona je nestíhá. Kud mám mít? Dobré, dobré. Já ani nevím, jestli běžím nebo normálně chodím, tyjo. Aha. Je Siri. Ona někde zabloudila. Jo, aha, už tu mám ten sprint, WTF. OK. Dobré, no. Dal jsem jít za vyučenou. Anything to say for yourself, young lady? I'm very sorry, Uncle Vesemir. Young blood craves action, I understand that. But when you fight a beast, knowledge counts as much as your silver sword. At the very least, you ought to be able to tell a ghoul from an owl ghoul. By markings, like unto the Panthera tigris that in Zeracania dwells, and by the sickly paleness of its visage. So you did read the chapter. Still, you should have asked if... But you were asleep, Uncle Vesemir. Don't try to Teďka weasel budu your way muset out of this. A witcher must know how to trick his opponent. You said so yourself. Might have. But don't use my words of wisdom on Vesemir, got it? That's playing with fire. Fine, we've talked enough. Geralt, you're with me, Lambert with Eskel, Ciri with the dummy. Again? Stop groaning and grab a sword. What do you think? Should we start by reviewing the fundamentals or go right to free training? Jo, dáme si trénink. Should work on the basics. Even skilled masters Ať si need to to dá- hone the fundamentals. And Ciri's barely a Tak z toho novice. nejsem v prdeli. Hlavně ti gulové na začátku to bude super, no. Tak jako jo. Draw your sword, Geralt! Tak. Jedničkou, no jasné. Not your lucky day. Jo, ty si můžeš zamknout cíl, to ale asi nebudu ani používat. No. Strong strikes. Dobré, zautoč. Levý shift, Never aha, lock your dobré. elbow when striking, young lady. Position, Ciri. To dělám jak? Remember, Úskok. Ale počkej, mezerníkem je úskok po zemi, ne? Ten dlouhý. A alt. Ježíš Maria, altem. Dobré. OK. A co teď? Ní se kotoulem. Jo, jasné. To používám častěji teda. Paríruješ, jo? Jo. Geralt holds his sword, tangle. No. Utoč. Tomfoolery, enough! Aha, já to není ten přesný parírovací útok. Já takhle. Pretend No. now, live later. Riposte! Strike! Counter-strike! Jo, aha, tady tohle jsem myslel, že to je právě. Jo. Ne, to je jenom s mačkou levý. Easy. No, tak pojď. Jdem. Who's next? No. Jaj. Now, young lady, to bring the day to a close, we'll go Sešli over a few znamení, to je features myslím signs.
Let's start takhle. with No, Ciri, Quen is sometimes called the Witcher's Shield. Now watch carefully to see why. jasné. Damn it! Co je? Cast Igni, Geralt. I want to see sparks fly. See? Dobré. Not for the Quen sign, I'd be aflame by now. Takže tap a kvečkem pak používám ty útoky. Hard, Geralt. Jasné. Come on. Tak, art. See that, Ciri? Dobré. Art will knock anyone or anything off balance. Destroy the rhythm. A co teď mám udělat? Time for Axie. Damn it. Axie, I hate yeah. this feeling. Tak, Axie can really muddle your mind. jasné, no. Sheridan now. Show it, Jeden. Geralt. Tady a to je past, jasné. Ne, jak chci teďka jeden. See this, Ciri? Jo. Couldn't move if I wanted to. Já myslím, že to jde pěkně, ne? Co na tom streamu? Bomb. Don't worry, Ciri. Kdo mi to může Quen will ověřit? dampen the blow. Nemám kamarády, ne, si mám srandu. Já už jsem psal někomu, ale oni nemají zrovna čas, no. Jo, to jsou ty. A petardu hodím tady tímhle, no jasné, no. Tak. Ale já bych teda Zetkem oddělal si to, ať nemusím na něho být zamířený pořád. Ježišmarja. Pokud chceš, můžeš ve výcviku s Vesemírem pokračovat. Cvičení ukončíš tak, že svůj meč schováš stiskem C. Mhm. Fine. Enough. Díky. Continue training at will. Co to? On je úplně nabustěný. Ty vole. Dobré, no. Dává teda. Tak budou všichni tak úplně jak bude se mít nakopaný. Good. Co? To udělal jak? Jaj, tam se vyplatí asi používat to, no. Jaj, no dobré, jdeme dál, nebudeme tady to trénovat. Ať se posuneme někam dál. Jako já bych to chtěl třeba projet na streamu, ale uvidíme, no. To asi si nejsem jistý, jestli zvládnu, protože minule, když jsem to projížděl celé na nejtěžší, tak to bylo 120 hodin. Ciri, get down here. Jako nevím, jestli se mi to bude chtít hrát tak dlouho. A little she-devil. Soon as she's back, we'll set her to polishing all the swords at Kaer Morhen. Find that helmet? Ciri? I'll make sure to find every last blade for you. What the? Vesemir. Adriano will take this, and then White Wolf. No! A jsme u toho. Tam, kde to
bude asi tak nejtěžší, no. Hned na začátku prostě, ti gulové. Já jsem to naposledy projížděl tak na 5krát, tady jenom ten první střed s něma. You all right? Had a nightmare. About? Take forever to explain. Dawn's some way off. We've got time. Já budu k Started in the guest room Vesemirovi with upřímný. Morin. I was relaxing in the tub, and next to me, Triss? Yennefer. Funny, isn't it? She's never been there. Seemed so real in my dream, though. Was she nagging you about something? True to life, indeed. We'll find her. I know we will. That's not what worries me. You've seen her tracks. She's at full gallop all the time. Breakneck speed through wild lands, devastated battlefields. She's in a hurry to get somewhere. Or fleeing something. Either way, it means trouble of some sort. Be surprised if she wasn't in trouble. She's always poked her nose in beehives. Courtly intrigues here, mages' conspiracies there. What do you expect? Don't know. Guess I thought once we were finally reunited, things would be calm. At least for a while. Calm? With Yennefer? Good luck. In the dream, I went and found Ciri. Then we trained. Those were the days. Little she-devil. I've trained kids who were faster, stronger, but none had her character. Didn't end well, did it? Your dream? No. A wild hunt appeared, attacked Ciri. I couldn't move, stood there like a stump. Čau, pane. It was just a dream. Já jsem chtěl tu druhou možnost, co se Be ukliklo. dawning soon. Time to Co go. jsem chtěl vědět, co tam je právě pod tou druhou možností, ale no, tak co už. Wait. Show me the letter from Yennefer. Might have overlooked some hint in there. Didn't overlook anything. We were meant to meet in Willoughby. That's what she Jo, už jsem to zapl, hej, úplně, jo, dneska jsem nad tím kutil. Hej, funguje ten alert na follow, nebo ne? Zkoušel někdo dát follow? Protože já vůbec nevím. It does smell of lilac and gooseberries. You were gonna read it, not sniff it. We must meet soon. Do prdele. Willoughby near Vizima. Nothing else to guide us there. What's this postscript? I still have the unicorn? Tak to čeký. Jo, takže jo, díky za follow, Dave a Slížo. Jinak čaute. Akorát, že mi to nevyskakuje na streamu, no. To je na hovno. Už to jede. Dobré. Vyskočily tam už ty alerty, že jo? Teďka. Nebo ne? No, tak já si s tím pak pohraju. Jaj. Jak to, že mi to tady ukázalo? A to je tež nějaké čudné. Něco vyzkouším. Aha. Dobré, no, tak. Jinak víte, co je v popisku streamu? Čaute, kámové. Viděli jste někdo v českém znění to? Stranger Things? Jak ten zhulenec to tam říkal? Čaute, kámové. Nebo to musíte vidět, kámové. Co z toho chcípal úplně. Mám mu to říct, nebo ne? Já nevím. Asi tam, že to je... Hele. Jo. Mi to začalo dělat ještě takovou jednu věc, když mám 2 myšky. To jsem to úplně totálně nedal, jak jsem to viděl poprvé. A ještě každá má jinou citlivost. To je masakr. No, ale mělo by to vyřešit tohle. Já mu to řeknu. Stuffed unicorn. Used it once Na or kanclu se twice. taktéž bavíme, ne? Certain situations. The things young folk get up to these days. Back on topic. How's it look? How far behind Yennefer are we? 2 or 3 days. Trail's fresh.
And it looks like it leads towards the main road. Could be muddled there. Jsem zvědavý, kolikrát na těch gulech umřu. Wait, hear that? I hear it. I smell it. Ghouls. Pomoc ve zdraví. Tyjo, musím naštěstí, že ten jeden byl dubnutý teďka. An army's past, necrophages follow. Let's go before any more show up. Bird skull in black crystal. Why do I think this is Yen's? Vydrž foku. Musím to tady polutit ještě. Teďka se hodí sbírat všechno. Já už to vidím, jak to kostičko je v tom Red Centralu, že? Dobré, jedem. Ever tell you about this sorcerer I knew? Couldn't stop talking about how useful they are as creatures. Because you can brew potions from their blood? No, because by eating rotting corpses, they prevent epidemics. Did he know they eat the living as well? No, really upset him too. His theory collapsed. War's not exactly going our way. We have a side. The Northern Realms. Radovid's realms, don't you mean? Temeria and Edirn are no more. Radovid's pledged to restore the old borders as soon as he wins the war. Believe that? Gotta believe something. It's what keeps us going. What? Aha. We going? Help me! Help! Has it gone? Yeah. Come out. Gods, that was close. I was sure I'd end up like my mare. Provided you got lucky. Your horse died quickly, but griffins like to toy with their prey. Eat it, alive, piece by piece. Takže děcka bacha na Griffy. You'd like a reward, Kdybyste I ho potkali suppose. venku, tak berte nohy na ramena. Jo. Já Could potřebuji always use a peníze. few crowns. Thing is, I've a meager purse at the moment.
Nilfgaardians requisitioned my goods. Now this. Jo? Here. Aha. On jim za to chtěl dát nějaké zboží. Like I said, leads to the main road and ends there, muddled. You seek someone? Yes, a woman. Medium height, long black Jen hair. zakuřím. Seen anyone like that? No. But there's an inn here in White Orchard. Sole one around. Gets its share of travelers. Perhaps you'll learn something there? Not a bad idea. Especially since that wound needs cleaning. Beast barely grazed me. Jinak jak to vypadá ten stream? Use a good rye. Je tu někdo? Nice and cool, Halo? you know, straight from Halo? the cellar. Je tu někdo? Let's go. Až na to, že teda nejdou vidět alerty na sledování a tak. Move it. Co? My jdeme teďka do hospody. So, a griffin this close to the village? Strange. My thoughts exactly. In the forest or the mountain, sure, but here, near the main road. Nenarušuj mír a klid. Maybe it's the war. Corpses everywhere, the stench of blood, burnt flesh. Drives monsters crazy sometimes. Men, too. We need to watch ourselves in White Orchard, and we should... Boží, co vy? Vy jste se jenom přišli sem, dali follow a čau. Jak se máte jinak, co? That is a coat of arms, the Temerian lilies. They've a right to hang there. This ain't Temeria no more, old man. It's Nilfgaard now. My arse it is. Jak tam vyskočila ta kočka do toho? Witches? I'll not drink with Weaverlaw's freaks. Beg your pardon for those thugs. No need. We're used to it. Folk are jumpy round here. Armies just passed through. Now a griffin's prowling about. Already had the pleasure. One mean beast. Mean? Light way for a hunter to put it. Clawed Lena so bad, poor thing's 1 foot in the grave. But it's no good to wallow in misfortune. How can I be of service? With a drop of vodka for me. And you? Something to wet your tongue? Jasné. Takže až tady rušnou. Pretty busy place you got. Nations on the move. Some search for kin, others just want to get out of the way of the armies. They all need food, drink, and a night's rest in warmth. So, war's been good for your trade? Aye, so far. But it'd be best to know peace again. Times like these, you never know what tomorrow will bring. Za toho Griffa odměna. There a contract on that griffin? Nay, not at the moment. Used to be. Soon as a beast had built a nest nearby, the alderman would start a collection, or go to the Lord for help. Now the aldermen don't use the privy without asking the Black One's permission first. And seems they hanged the Lord. So no contract. Shame. We might have done something, but not for free.
Jo, podíváme se, možná něco Show me what you nakoupíme. got behind the counter. Asi budeme potřebovat nějaký alkohol. No jo. Tak, na to mají Gwent kartičky. A budeme potřebovat asi žrádlo. Tak, jak to... Jo, aha, to jsou... Dobré. Požadovanou... Dočasně sníží požadovanou úroveň všech předmětů o 2? To moc nerozumím, dobré. Dobré. Mám 300 orenů. Pohoda. Já jsem se tak zamyslel, jestli to jsou oreny, ale jo, jsou to oreny. Doufám. Proč tady nehraje hudba? To jako když jsem v tom, tak nehraje hudba? Aha, dobré no. Tak si vezmeme kuřátka. Aha. Dobré no, tak já jsem na mizíně celkem. To chleba. Ježišmarja. Můžu od ní koupit maximálně jabka. Ale tak jsou pečené aspoň. Okay. Okay. To se možná nemusel brát tolik, nevadí, dobré, stačí. Počkej, já to až teďka potvrdím, jako jo? No nic, no. Čekej, prodat 12. Co? Však já jsem to koupil od ní za úplně, aha, dobré, takže už se to uložilo prostě, no. OK. Hledáme ženu. Looking for a woman, raven-haired, violet eyes, dresses in black and white, riding in from Willoughby. And, strange as it sounds, lilac and gooseberries might have smelled that. I've not seen nor smelt such a lady. Believe I'd remember. Yeah, especially hard to forget this one. Plenty of travellers about, though. Folk from all over. Might be worth your while to ask after her. Jasně. Díky za všechno. Thanks for everything. Za šíleně předraženou vodu. Help you bandage that up? Please, I'm not decrepit yet. Then I'll ask about Yennefer. Just remember, we'd rather not draw any attention. Jasně, to je v pohodě. Black One's been out measuring the fields. I'm looking for someone. And we seek some peace and quiet. Out of my face, freak. For your breath sours my beer. Počkej. Raven-haired woman dressed in black and white. Seen her? Talk. To zas bude. Folks say the lady rode through the village a few days back. Galloping so fast she knocked Radabor into a ditch. Which way did she go? Dunno. Lots of tracks leading off the main road. Could have gone anywhere. Oi, people! The freak's taken Micah's mind! And I'll take your tongue if you don't shut up.
To jsem nechtěl. Jak dám tu, jo. Ne. To byl pasek. Sorry. Jdeme dál. No, jak Vesemir říkal, hlavně neupoutávej pozornost. What a waste of time! The Earth shall revolve around the sun before you comprehend these rules. Got a minute? Why not? Aldert Geert, Assistant Professor in Contemporary History at Oxenfurt Academy. Geralt of Rivia. Witcher, with tenure. I'm looking for a woman. Long hair, dressed in black and white. Seen anyone like that? Of course not! Unlike the populace, I know the horsewoman of war is pure poppycock. Horsewoman of war? What's that about? Folk say an omen. A beautiful phantom rides the fields at night, looks as you described her. Armies follow her, and all who cross her path meet with misfortune. I can vouch for the last bit. Know where they saw her? No, facts interest me, not fairy tales. Tak proč si Not a tady? place I'd ever expect to find a scholar. Take it you're fleeing the war? Quite the opposite. Chasing it. I'm headed for the front. Tired of life? I seek knowledge, which I value more than life itself. I've a thirst no dusty old tomes can quench. I wish to see the Nilfgaardian invasion with my own eyes, understand it, and record it all in my chronicle, my magnum opus. Tak když už tu je, tak ať napíše. Interesting. We need somebody to describe war, what it's really like. Not colorful banners and generals making moving speeches, but rape, violence, and thoughtless cruelty. Ah, I see you lack the polish of the Academy. Rape and cruelty are details of no import to the war's course. Trinkets on the garment of conflict, one might say. Tell that to the people whose houses burned down. War reached Novigrad yet? Já ani nevím, kde je Novigrad. Nilfgaard on one bank, Redania on the other. Jo, počkej, Novigrad Ruling vím. over the city like Nilfgaard. dogs over a juicy bone. Many a ruler's choked on that bone. Mi to podle toho seriálu pak přišlo We úplně value zmatené. our liberty in Novigrad, and we know how to fight for it. The scholars especially. The sword is not the only weapon. Do not forget, architects from our academy designed the city walls. Walls no war machine has ever crumbled. Gotta go. S pánem So Bohem. long. A moment, Witcher. You strike me as a man of the world. Are you familiar with Gwent? No, and I don't have time to learn. But the rules are quite simple. Come, let's play. Dáme si partičku Gwentu. Aha, já už mám pokračovat, jo? A tak pustíme si to kvůli té hudbě, ne? Why not? A tam hraje celkem dobrá hudba, takže proč ne? Chceš projít výukou? Tyjo, snad ne, já to projedu tak jako tak. Jakože to nedám tak jako tak. No, zahájit hru. Doufám, že ten balíček je automatický. Cože? Jak jako? Nemáš dost jednotek. Tak to jsem si měl spustit. Jo, a to je jenom o tom, že si tam mám dát ty 2 karty. Dobré. Cože? Aha, dobře, no. Tak to jsem zajebal úplně nejvíc. Já myslel, že to si tam... No, nevadí. Já vždycky zapomínám tyhle 2 karty, která je na kterou řadu. Bude, takže jde ještě na... Jo, chápu. A nejdříve vyhodím všechny, co potřebuju. Co to je? Aha, to je jako... Připočítám se moc součtového vytáhání. Dobré. Jasně.
Proč má +5? Nemá šanci. Počkej, já musím... Aha. Co mi ten... Jo, to dá do toho, do prvního. No. Kolik? Kde vidím ještě, kolik má karet? No tu ne. Tam je stejně kovnu. Dobré. Tak jo. No, a teď jsem v háji. Aha. To má 3 karty, ale jediné, co můžu udělat, tak zkusit aspoň tohle. Aha, no, tak jsem háji. Dobré, tak já toto. Jasné, no. Jaj. Se neměl vytahovat ty jedničky. Kurva. Co teď? Co mám udělat? To udělá co? No jasné, no. Ukaž, co máš dál. Taky. Ty kokos, proč mi musela zůstat tahle karta? No jestli to koza. A už to nevyhrál, to je v háji. Kurva. No, tak nic no. A jeden vyhrává, super hej. Úplně on mě porazí s tím bodem. To je no. Lol. Lolík smolík. Well, it's not a game for everyone. Requires an analytical mind. Držu, vole. If you ever find yourself in Oxenfurt and wish to play a true master, ask for Stepan. A simple innkeep by trade, but a true maestro when it comes to Gwent. I'll remember that. Thanks. Prý analytické myšlení. Oh. Spoiler alert. Looking for a woman. Like everyone. Not like everyone. And not just any woman. Mine smells of lilac and gooseberries, dresses in black and white. To nám to všechno spoilne. 2 schnapsies. It'll lift your spirits. Tak jo. Fine, I'll have a drink. Can we cut to the chase? You seen her or not? Yennefer of Vengerberg. Ha. Jak přímo věděl, ne? Úplně. Never mentioned her name. Yet you described her perfectly. And once I hear something, I never forget. Can't help it. What do you do? Who are you? A mangy vagrant. Gaunter O'Deem, at your service. Vagrant. That a profession now? Once a merchant of mirrors. The madding crowd dubbed me Master Mirror, or the Man of Glass. How do you know Yennefer? What a question. Master Dandelion's ballads, of course. The only way a humble merchant might hope to rub up against greatness. Unless, that is, he's as lucky as I am. And runs into a very patient witcher. It's a Geralt of Rivia himself. The Butcher of Blaviken.
Recognize me from Master Dandelion's ballads too? To your health. You seen Yennefer? Deepest apologies, but I must ask. Is this about love? None of your business. Yes. As a vagrant, I deserve no explanation. What do you know? Tell me. Before you appeared, it never occurred to me that might have been Yennefer. Who would have thought? Get to the point. An Nilfgaardian scout from the local garrison saw her. Where? At their camp. She rode in there. Dark of night. Black and white. Gooseberries and... Yes, I know. Had a terse exchange with the garrison commander and raced off. Where to? I'm not omniscient. Ask at the garrison. Thanks. We men of the road must stick together. Perhaps one day I'll be in trouble and you'll be nearby to help. A, kde je? Zmizel. Já to jdu vyhrát zpátky. Ah, you return. Shall I deal? Jasně. Let's play this game of yours. Teďka tě nenechám vyhrát. Už chápu. Dobré, no. Takže ten déšť je dozadu. Doufám, že je dozadu. Já bych se měl zbavit, že? To nemůžu vytáhnout. Přední linii, no super. Ne. Nic, no. Ne. OK. No. Jsem zvědavý, jaké zvěrstva ještě bude mít. No. Proč? Jo, tak to bude remíza? Co to? To je zmrt. An interesting round. If you desire a rematch, let me know.
Jo, já si chci zahrát rýbeč. Do prdele. Ah, you return. Shall I deal? No, dupej. Let's play this game of yours. Kurde, příště to budu asi hrát na pozadí, ať to tady nezdržuju na streamu. Jo, to je první. Já tam mám dobré karty, takže to nechci. Já vůbec nemám zadní linii. Super. Vynechal? Jo, to zase bude. Že bych ho konečně porazil. Já ani nevím, o kolik hraju. Cože? Já myslel, že když vynechám tak mě to nechá jet potom. Dobré. Pytle. An interesting round. If you desire a rematch, let me know. Na kolika penězích jsem vůbec? A my jsme nehráli o prachy? Jaj? Já myslím, že jo. Jo. Já vím, dobré. Vidíte, co mi to dělá? Co to je? Jak to? Lol. No jasně. vývězka. A můžu s ním hrát do prachy? Nebo... You return. Shall I deal? No. S ním asi nejde hrát do prachy, co? Tam jde hrát jenom o ty karty. To jsou
prudký dešť. Co ty vzadu, že? Dobré, takže já jednu musím dát pryč. Ty druhé. Aha, super. Dobré, no. No tak aspoň tak. To takhle fakt nefunguje? Že když vynecháš kolo, takže do píči se zase dojebal. No, každopádně tam nedá. Možná otočíme, ne? Uvidíme. A poslední kartu. Tak to jsem zvědavý. Nesnížilo mi to tu náhodou obtížnost, když jsem dvakrát po sobě prohrál. Ale Gwent jedu na normální obtížnost, nejedu to na to, na tu nejtěžší. An interesting round. No, dobré. If you desire a rematch, let me know. Jsem myslel, že budeme hrát do prachy. Počkej. Panel. Paliček na ten. Já asi nemám, ne? No, novou kartu. Ne, nezískal jsem žádnou. Co to je? Ve zbraně zbroje si můžeš bezpečně uložit do truhly bez obav, že ti někdo ukradne nebo že ti... Jo, to je když budu mít plný inventář. A hlavně neupouštávejte pozornost. Jak říkal Vesemir, hlavně neupoutávat pozornost. Don't want your kind here. Vlastně, I haven't done anything to you, so just calm down. Of course no. You've done nothing. Horses working witchcraft. Get him! Co? How long you gonna make me wait? Nice meeting you. Jasně.
Hej ne, nehraju poprvé zaklínače, no. Jsem už to projel. 2krát. Ale je to tak asi po 4 letech, co to hraju. Po 3, no. A tady jsem si označoval vývězku. A hlavně já jsem vůbec nehrál Gwent předtím. To je ten quest u toho, no jasné. What happened here? Oh, got a wee bit chilly the night, so I set fire to my forge. Got it nice and roaring. Roasted some wieners. What do you think happened, dimwit? Some bugger set alight me workshop. I've lost everything. Everything! Everything. Sorry. Any suspects? Nilfgaardians don't pay Já me nevím. bloody copper. Just give me supplies and Hej, orders. nehrál. Humans can't Nehrál fathom jsem to that. v polštině, They think I'm getting protože mi se celkově nelíbí hlas toho Poláka, co mluví Geralta. Ale jako to je úplně hnusný názor, já vím, že mě za to úplně budou nenávidět lidi, ale je to tak, no. Good luck rebuilding. Farewell. Já jsem kokot, já jsem se soustředil teďka na chat a potvrdil jsem úplně něco jiného. No. I can find your Uděláme to pro arsonist, něho. provided you're willing to pay. I've not much left, but I'll give you all if you bring me that horse in. Co ty jinak, Davide, deserves. jak jsi měl dneska? The night of the Co při fire, neděli? I heard movement outside my hut. Went out to see if I could find any tracks. I found nothing. But then I haven't got... Pěkně. Nějaká party včera? Já vím, že se tady muselo jít někde dozadu a si to pak našel pomocí těch smyslů, ale já nevím, kde to, já už to vidím Včkem. I nefunguje Včko? Jak to? Úkoly. Tyjo, tak aspoň, že už okno. Footprints. A man's. Large. Stinks of piss and vodka. Proč koně? Proč mi to nabídlo, ať si přivolám koně? Na mě vyskočí to pivec, co? Lost his boots in the rush. Bude tam. Something jumped out of the rushes. Drowners. But he managed to escape. Nevyskočí? Jak to? Se neaktivovalo? Bleeding, but not badly. Surface wound. Aha, Tracks lead back to the village.
A jako tento pivec nic? Já za něho potřebuju to? Nebo tady nevyskočí ještě? No dobré, no. Oh, hey now. Freak. Trail ends here, but I'll recognize him by his wounds. Drowner claw marks. It's gotta be him. Nasty wound. Run into a drowner? What the fuck do you care? Whoa, our arsonist's a charmer too. Come on, Smith wants to talk to you. I not talk to a non-human. Sons of bitches all, and dwarves are the worst. Greedy little magpies, do anything for gold they will. They forge the blades the black ones put to our throats, am I not right? Listen, we can work this out man to man. I give you gold, you don't turn me in. My mum died a while back and I sold her tools. I've spent some, but what's left is yours. To je tež pěkné, úplně prodal jsem její věci. Já ho tam normálně odvedu. Magpies and dwarves might be greedy, but I'm not. Can't buy me. And I'll beat your fucking mug to a pulp. Cože on se chce být? No. Calm down. Now follow me. Pojď. Dělej. Jdeš? Jo, nepomalej. To jsem ho měl radši zbít, že? Tak já tady polutím aspoň, pohoda. A tak když tam přijdu dřív, tak on tam dojde, ne? Zaklínač už měl v pohodě AI, ne? Jo. Easy. Up and at him. What's going on? Here you go. One village pyromaniac in the flesh. Nap? You? I knew your mum for years. Charged her nary a copper. This is how you repay me. I've had enough. Hey, soldier. A minute of your time, please. No! Willis, I beg you, I was drunk. Didn't know what I was doing. I've told you, Master Willis. We will help you rebuild once reinforcements come. The supplies have been ordered. Not what this is about, mate. This here's the arsonist. A witcher found him. The forge was important to the garrison. Destroying it was sabotage. No trial needed here. Just a tree. Tak. Harsh as punishment goes. But deserved. You know, I hated the Black Ones at first, like everybody else did. Now I'm thinking they might just bring order to this place. Teach these layabouts some manners. But enough about that. Your reward. And I managed to save some things from the fire. Anvil still holds, so I'm sure I can bang something out on it. You need anything, let me know. Give you a good price. 40 zkušenostních bodů, jo? To vyhrál. A jak otevřu úkoly? Ne, to nechci ani. Čekaj. To je inventář ke questům, no. Vždyť už mi to ukazuje po druhé.
To je největší svinstvo ďábelů studny. No, zatím 2 questy hotové. Easy. Ej, hodina a půl streamu. A mám 2 questy. Dobrá, ne? Myslím, že nám to půjde. To projedem celého zaklínače na streamu. Ztracen v akci. Najdi Duna Viventa. Bratelská vášeň. Nechci teďka. Ty se mnou Garagodanu na Yennefer. Můžeme jet tady, no. Everything's gonna be fine. Jo. Dobře to kostičkuje, že ta hra? Teďka jsem se na to tak díval a viděl jsem, jak to je úplně rozjete ten obraz. A myslím, že jsme zpět, ne? Sorry, posek. A teďka budeme asi quest předtím, ne? Předtím... Počkej. Tady se to dá projít dole a i vlastně tam broutí. Třeba stříbrný meč. Oni jsou 3. Jo. To je no. Proto jsem tady šel. Když tam jsou 2 topivci, tak je dobijem a... Jo, oni už jsou 4. Platí oheň, že? Já nevím, jak to teďka navolit. Tady? Dobře. Ne, jak to?
Nejde. Já nevím, čím dávám zranění. Do that often? Talk to your dog? It's my brother's, Bastion's. But guess he's mine now. See, Bastion, I told him, do like I did, lose a finger or two so they won't recruit you. Too damn afeard he was. I'd walk the back. I did. Jo. Listen, Ztracený bratr. Můžu, pohoda. Fine, I'll help you. To jsme projížděl asi každý, ne? Tady tyhle úkoly na začátku. Ale mi to trvá strašně dlouho. No, to se tam musíme jít podívat, ale řekněte mi někdo, jak vyvolám nabídku úkolů. Prosím. To nemusím jít přes inventář. No jo. To má kolik? 22, 26. Prdele, se neumím ani trefit. Lol. No, to nebudem dělat. Nové bodky, fajně. Tak, a úkoly. Já to nechci dělat, tohle. Já chci tohle. To už se nedá okrást, aha. Jo, to je... Tady tohle je úplně největší kurevstvo. Zase je tam asi dobrý loot. Tohle nikdo neviděl? Ale asi fakt to nikdo ani neviděl. Dobré. Jeď klepno. Počkej. Já si pamatuju jednu věc. A tady se dokonce naučím používat igny. Nic. No, nice. Hlavně nezačni hořet jídlo. Těch otazníků to je quest. Pojedem po nich asi, no. Jinak kdybyste nevěděli, tak jezdíme koně jak pankač, víš co?
nepřežil, no. Bez těch... A tu je to asi Hafotruhel, že? Kam jsi skočil? No, ale pojď dolů. Ne. Kdo tady řval? To jsou vlci, aha. Tohle je tady, ne? Jsou tu někde? Jasné. Co jsem udělal? Co se stane, když dám mezerník? A proč? Do prkna. Ale já to teďka nechci dělat. Konec. Nerozumím té hře už. Jsem od starý raní. Jo. This'll cool the stuffy heat. Kaj jsem se to dostal zase? Není to ta studna? Aha, já jsem vzal ten úkol. Dobré, už jsem zpátky. Come on, Roach. Jasné. A art. Nebude tu nějaká potvora? Aha, jasné, no. Fajně. Jo, jdeme za Nilfgaardiany. Už nic stejně není. That's it, Roach. Medallion's humming. Tady máme jistomoci. It's gotta be. Ne. Do prdele, tak to nevím, jestli na to mám. Budu se... Já mu nic neubírám. To je úplně asi zbytečné. Já si počkej. Neboj se. To je všecko. Neboj.
Jaj. Tak to jsem si nedal. Tak to ne, kaď to jsem? Jo, a naštěstí už jsem vybral tu. Jo, nevím, jestli se mi to chce jezdit celé znova. Ach jo. Tak tam můžu až tak na level 7, tyjo. Já jdu rovnou tam, já to mrdám, nebudem se tak flakat. A je. Come on, Roach. Co? To bylo trochu mimo, dobré no. Ježišmarja, tu je ten... No, okej. Prostě jedu bezklepný. Čauko. Jo, už máme 7 hodin. Myslím, že to, že zajedeme za těma Nilfgaardianama. A jako na začátek to bylo celkem pohoda, ne? Snad. Nevím, jak to vypadá ten stream, na to se podívám. Jak to tam vypadalo. Budu si to muset celé projít. Nebo celé, no, 1,5 hodiny úplně by se mi chtělo čekovat své video, no. Tady už ne. Tohle nechci to dělat teďka. Jeď. Jeď. Já vím. Tam je ještě ta kopka. A tam se dá najít ten jeden čmáranec toho brnění. Jak se to říká, načert? Jo. Nejsou oni? Aha. Cože? Já jsem ztracený v té hře už. Po hodině a půl hraní jsemjí ztracený. Slow now. Whoa. Ježíš, co mi to děláš? Prosím. Ne. No hej, jestli to někdo vidí, hej kámo, tak ze mě musíte úplně chcípat, hej, jako. Nebude to úplně čistý průchod tou hrou. To jste asi pochopili teďka. No nic, já jdu vyzvednout tady ten úkol. Teda úkol. Jdu se poptat těch borců na Yennefer. Oni mě vlastně asi budou chtít něco za to. A pak to asi ukončíme, no. I look like a local to you. You look like trouble. Dead wrong. Dobré, já vím. A Witcher. No? Captain Peter Sugwin Levy is in the tower. Witcher. Turn right, past the gate. You Blackwoods aren't so scary after all. Can even be nice if you want to. Don't get accustomed, Nordling. To the tower. Go. Stop. Stop? Why? Go on, Encader. We must
Jo, fajně, aspoň že tak. Provianťák. Má na starost zbraně, jo. Dobré. How much grain will your village give? Whatever you say, Your Excellency. Look at my hands. Look. See the calluses? These are not the hands of an excellency, but of a farmer. So we speak peasant to peasant. How much can you give? 40 bushels. There'd be more, sir, but our lads, the Temerians, that is, took from us earlier and... You will give 30, and that will do. Let us settle on it, and I wish to see the transport soon. Oh, thank you, sir. Thank you kindly. I summoned only the Elderman and the smith, Willis. But it is said he is a dwarf. You are too tall to be him. Very perceptive of you. Geralt of Rivia, Witcher. Vatgarn. This explains why I did not hear To nejde your vyslovit, to footsteps. jeho jméno. What do you seek here? Yennefer of Vengerberg. Where was she headed? That is a military secret. Haven't thrown me out yet. Haven't called the guards. So go ahead. What's your price? There is a griffin in the area. Slay it. And then I shall see what I can do. To je v piči, že to jde živě prostě. Why do you care about Jestli mě this někdo teďka griffin? poslouchá, tak Because si I můžu říkat, care jo, about people. idiot. The Prostě. beast has killed 10 already, including a few of my men. To hunt it, I would need to mobilize the entire garrison, comb the woods, organize a batu. Simply impossible. Too big a hassle? No. Too high a risk. I cannot disperse my forces. Temeria's army we have crushed, but its common folk remain, ready to answer a call to arms. So, as to this griffin, I can sit on my hands, or hire a professional. Why do you care about this griffin? Because the beast has to hunt it. Too big a... No. Jo, I can't... jasné. Dobrá. It's a deal. Some questions before I start. It kept to the Vulpine Woods at first. I sent a patrol there, 5 young men. A hunter found them 2 days on. They only recognized them because they wore our plate. Since then, the Griffin has grown bold. Attacks in villages, fields, on the main road. Meaning it's abandoned its lair. Gonna have to set a trap. I judge from your tone this will not be easy. What do you require? Hodilo by se mi o Need tom more Griffovi information vědět about this víc. griffin. Its Tím, sex, kterou why it's abandoned rostlinu its hledám, lair. ale... Shall I bring you witnesses? They won't say anything I don't already know. I need to go where your men died. Look around. What's the name of the hunter who found them? Mislav. He has a hut south of the village, very near the wood. Helpful fellow. A little strange, though. I'll need bait. A specific Neposlouchal jsem, herb. promiň. Buckthorn. Scent should lure the griffin from 10 miles off. Buck? No. Go to Tomir. Tak čauko. Tamira and Mislav. Thanks. Essun Yakton. Ty se bylinkářky nařešet. No, stejně já už to vidím, že to tady zabalíme teďka. Dneska to bylo tak 2 hodinky ten stream, no. Jeden posek, kdyby to spadlo celé, to je v pohodě, na poprvé si myslím. Asi budeme potom muset přejít na OBS, protože streamuji přes Red Central. Uvidíme, no. Rozcestník. Tak jo, takže prozatím to teda tady asi ukončíme nějak teďka.
Já si pořeším pár věcí, skočím si do obchodu a tak dále. Možná, že to ještě zapneme na večer. Možná, že to tady zapneme a dneska uděláme drunk stream. Doufám, že ne. Jo, já jsem tak rád, že jsem to konečně rozjel. Tak jo, tak díky moc za pozornost a když tak se mějte. Zatím teda. Uvidíme se možná ještě dneska a uvidíme, jestli se uvidíme zítra. Já tady jenom tak pobíhám dokola, jsem si chtěl jenom tak proběhnout, ať vidím, jak to pak ještě vypadá potom ze záznamu, když pobíhám kolem právě a... Tak jo, tak díky moc a mějte se. Čau čau.